Takže tady já vás vítám mého prvního videa ze hry Nostale, jak jste si mohli všimnout, tak už jsem měl jeden herní kanál. A teďka bych vám chtěl jenom popřát šťastný nový rok 2015, vím, že už to bylo asi před 11 hodinová, ale nevadí. Teďka jsem si založil nový kanál a chtěl bych vám říct pár věcí. Na tomto herním kanále, tenhle herní kanál už je aktivní, MC Drawback už není aktivní, ten už prostě, tam už není, nekoukejte, tam nic neuvidíte. Takže tady, co jsem chtěl říct, takže jo. Takže prodám tady Brnko tajemný plus 7 z mušlí, plus 7 je, pak meč u 63 tajemný plus 0, Vara plus 6, Job 56, kurňa, Krusev plus 0, Job 83, Mnicha plus 0, Job 1, trvalý kloboučky 2 trvalý kostýmy, rezisty na světlo 48% a světla, dílu světla 37%. Pak tu máme 4 požehnání Santy, 1 kuza 180, pak PTS 2, ty prodám a nic víc. Takže díky, že jste se to shlédli a ahoj.